My máme rádi výzvy a rádi pokoušíme, co naše tělo zvládne a překonáváme krize a tak, a tohle vypadalo docela slibně. Ta výzva se jmenuje Everesting a je to celosvětová výzva, která vlastně spočívá v tom, že na jednom vybraném kopci musíte nastoupat výšku Mount Everestu, což je 8848 metrů. A v případě pekláku to znamenalo 65krát nahoru a 65krát dolů. Do poslední chvíle jsme vlastně mysleli, že to bude jenom taková naše osobní výzva, ale pak jsme si řekli, že bychom mohli tím někomu pomoct. A máme kamarádku, která má právě Šimonka, a ten má ty své obtíže, které má, a tak jsme se rozhodli, že tuhle tu výzvu věnujeme v uvozovkách jemu. Probíhala sbírka a všechny peníze, které se vybraly, šly potom na účet maminky Šimonka, která je využila na rehabilitaci potřebu. Ta částka byla poměrně velká, nakonec se nám podařilo vybrat 112 000 korun.